Houpy, klučky snědla krom. Škup! Matičko, je mi zase budí. Promiň, synáčku, ale zdálo se mi o převozníkovi na Černém moři. Už 20 let tam převáží a nikdo ho nepřijde vystřídat. Porád, jak se té roboty zbaví? Jednoduše, matičko, jednoduše. Ať dáme slo do ruky prvnímu poutníkovi, kterého bude převážet. Loďku, ať odstrčí od břehu a sám pak vyskočí na břeh. No a pak ten poutník bude na věky místo něj převozníkem. Ale co to? Už je ráno, já už musím letět. Musím sušit slzy princezny Růžence, která pláče pro plaváčka. Pro koho? Pro plaváčka, syna Ohlířova. Král ho poslal pro mé 3 zlaté vlasy. Dobrejte, matičko, já odcházím. Teda vlastně, já vycházím. Já už vycházím. Tak, chlapče, dobré jitro a šťastnou cestu. Ale, babičko, lásky. Já stará osoba, málem bych úplně zapomněla. Dobré jitro. A šťastnou cestu, plaváčku. Děkuju, babičko. Děkuju. Tak, plaváčku, lásky pěkně do taxi a pojedeme domů. Poháněj koníčku, jen nestaň pod kovu. Poháněj koníčku, dones nás k domovu. Nesmíš se bát bouřky, blesku, hromů. Cestou známou pojedeme zpátky domů. Hopla! Juhu!
mi zdá, že už jsme tady. Hej, převozníků, už vím, kdy skončí tvá služba. Ty? Tak už povídej. Nepovím, Řekni. neřeknu. Rozrať. Prozradím, ale až na druhém břehu. Ty kšefty s tebou. Co na stůl? Držíte se? Držíme. Vyplouváme. No to rychlost! Už není běžet hradu! Už jsme doma! Hej, ty! Tak už povídej. Tak dobře poslouchej, převozník. No co to? No toto! Hodně štěstí, převozníku. Nashledanou. S Bohem! A plaváček hop a skok a byl princezny. Plavačku? Plavačku, princezničko moje. A co meči zlaté vlasy? Máš. Když nemáš, propadl si hrdlem. Tady jsou, pane králi. Hopla.